Co a tady Za, máš ještě normální kredity a za to si můžeš kupovat určitý kosmetiky a takový hovna. A zrovna tenhle skin jsem si mohl za to koupit. Ukáž? S těma očkama to nevypadá moc good, ale normálně to je v pohodě. Bych řekl, že to právě vypadá dobře s těma očkama. Jo, ty jsi takový očko. Já jsem kvůli očko a hlavně umím twist. Počkej, jak to, že to nemám equiply? To moje druhé mouty. Já mám twist až na druhým, to totiž. Dostal splet, no. Uiii! Monkey. Jsi taková opice. Gabunga, nebo co, že to říká Vele Winston? Gabunga, sayonara, au. Cringe, sayonara. Umřel asi, co? No, nevím, co tady provedl, no. To proskočil trošku moc, hluboko. No, Honzo? To nevidím, no. Já jsem odletěl, neboj. Joha, vy nejste tady. Tým! Všichni jsou mrtví, že jo? Všichni jsou mrtví, dejme! Ne, kurva, já to minul! Tyba, já ho možná zabiju toho zbrda. Dobrý, ale aspoň jsem ho vzal sebou. Aspoň něco, vole. Já jsem se teď tam snažil udržet. Já jsem chtěl skočit za tebou, já jsem skočil zrovna do toho místa, kde tam nebyl otvor. No, já jsem se tě fakt jako snažil... Já jsem si všiml. Udržet jako co nejdíl. Jo, to druhý hráč, ne? Já jsem myslel, že obsazujete ten point zatímco já sobě tam to držel vzadu. Všichni umřeli. A všichni umřeli, no. Sice nevím jak, když jsem tam měl ten štít, ale... Všichni jsou mrtví, Dave. A už mám multinu, takže jsem asi jako dělal fakt hodně. Když ale to je taky kunda, vole. Ty vole. Že bych musel utnout jenom proto, abych vole nebyl mrtvej, ty. Kurva, já jsem ráječko. Aha, ty jsi byl. Je tady někde heal? Není. No, I don't think so. Já počkám na tým. Group up. Monkey business! Já jsem kokot. Speciálně. Nevím, proč mi to nedal tu nesmrtelnost na tu vteřinu. Merci, no. My jsme umřeli jako takhle, jako jo. Nechápu. My jsou flashpoint, buď to je ten nový tank tak strašně dobrý. Nebo nevím. Ale jelikož jako... On je jako silnej, no. Tahá jim to mercy, no. Ten Cassidy by mohl střelit do palice, vole, když to. No, já bych ji taky nastřelil, akorát vole, ono, ty kuna nejsou zrovna nejlehčí na míření, bohužel. No, tak Cassidy to má point click, no, ten to má jako nejvíc easy. Uii! What the fuck, co to bylo? Co ty pič? Já nemůžu kam, vole, tam střelí vode šat. Kam? Ty nemůžeš kam? A dost. Ok, nemůžu tohle hrát, musím mít něco jiného. Roadhoga možná? No mi přijde, že... No on už nehraje toho. Urisar. Baptiste. Baptiste. Ty vole, Baptist, tak to jsem taky neviděl dlouho, tuhle toho čepa. Oho, ok. Bacha, to je dobrý. Taky. A dost. Snažím se, zasnažím se. Já bych jako fakt jako rád... Já nemůžu se snažit, protože to nejde. On to musel jsem tě opustit, protože náš tým... Je úplně v prdele. Já zatím žiju. To je dobře. Hej, zabije někdo? No to nikdo není, že jo? Je jsou mrtví, všichni jsou mrtví, dejme. Jo, tak teďka jsme asi v píči. Ne, dobrý. Krása. Někdo tady ještě utekl.
Nevím, jak se to dokázal přežít. Já ani nevím, co ten šip dělá. Mě udělá nesmrtelný a nemůžu se teda udělat mě to méně zranitelným a nemůžu se tak moc hnout, že jo. Ty tak teď se mi najebal dobře tady ty čůze. No. Ty! Lula. Lulánek. To dopadne špatně, my dostaneme strašnou bídu, ale tam ten tank nemá to, že? Ultinu? No, nemá no, ultinu. On se changel na Vincna, ale. Cože? On se změnil na Vincna. To kantruje Orisu? Nevím. Neřekl bych. Jo, tak to bylo dobrý. Cože děláme ultra? Jo, už vím vlastně, to je mega otravný. Moje Raoult, hm? To je ta Orisa, je strašně silná. Co ten věc to tam dole, vole? Tak tam vzadu. Oni to asi vzdají pro na další point rovnou. Tak ho zabijem, popičáka. Kde? Ježišmarja! A přežil jsi to? Já koukám! Ty zabije... tu lítející kundu! Já tady ti nepomůžu, no. Hybu! Netrafím ho, kde je ten další point? Na levo. Left side. Ten Genshin vole, tak Genshin vole. Genshin? Genshin Impact? Genshin Impact, no. Ten Genshin Impact, vole, ty to tam rozsekal. Tak je to taky Japonec, no. Nebo je to Aziat prostě, i když Genshin je korejský, myslím. Ne, japonský. Kurva, jak to jsem nestih. Ajajaj! Moment! No moment! Ori se strašně pobalá, to je jako to, co jsem chtěl říct, jako moment. Ježiši, Doomfista! Jo, ten je nepříjemný, no. Ale furt je docela v pohodě, ještě nepříjemný. Jsem asi, já bych byl dohýbaný asi, že? No, to už jsem nestal. Dostal jsem hlavu. No tak to je na píču. Já si musím ty tuto šivče třet na jiný ty věci. Ty vole, my jsme už tady tam bude hrozně rychle ty svině. My jsme se tam možná přeskupit dřív. Já jsem nevěděl, že takhle funguje, že můžeš jako už se automaticky stoupnout vole někam jinam. No můžeš, no. Nice. Docela pohoda ult, bych si tady to je dobře přitáhlo. Uf, ale musel jsem ho hnedka aktivovat teda. Já jsem nevě... to je dobře, že to můžu chargeovat. Yes. Yes, pes. Odkud přijde ho tam? Jaký to je soldier? No to mají zleva ne, nějaký vole kokot. Jsem slyšel Afričana. Cože? No. Afričana nebo Afroameričana? Takový Afroameričan. Hej! Mers! Ty vole, tak teď se skoro vypl. Bacha, hejnu. Koukám, no. Baptist to dostal. Baptist to dostal! Předěl to. Ty vole! Bacha, McCree vlevo. Na point, na point. Dostala ultinu, vole, ta Mercy, no, zrovna. Jsem sám, vole, kurva. Takže škoda, 92, 92. Ona rezuruje, ta Mercy je tak strašně dobrý support, vole, ona přehealovala vás dva, ty jo. Solo. To je na tohleto, no. No tak vole, Mercy je taky jediný support, co pomalu nemá dávat damage, viď? Hm. Co tam dělají ty naši, vole, proč jsi tam? No. Kdy je bancí? Jako,
mezi skurvená brunzíma, mezi jim to tahá, já ani se všeho, že by ta Moira něco dělala, nebo ty druhé, co tam mají, ta... Ona vždycky někoho mega dobře rezne a já nestihnu ho zabít prostě. Ten resurrect je strašně dobrý. To je možný. Onzo... Tak to nevím. Healuji? Já se snažím. Oni z toho stihli utíct, já se z toho posadu. Bych nebyl levá píča. Já jsem měl tu ultimu víc to pošetřit, nebo jsem měl dřív aktivovat spíš. Jsem je tam měl všechny čtyři, vole, v tom narvaný. To jsi měl dřív spíš, no, oni utekli za ten roh. No, ale se z toho to. Jsem měl dřív aktivovat, ale já nevím, jaký damage to dává, když to aktivuju brzo. Joži, vy se toho fakt jako nebojíte, jako, to je hlavně Baptist. Tak já můžu utéct, viď? Už to nepřeženu. Do piči, zase hajdunuje, vole. Dobrý. Nice. No zas má ultinu, vole, já se z toho posedu. Kdo má ultinu? Mercy. Koho rezla vůbec? Užila McCreeho, vole. No jo, tak McCree zrovna. Pach, aby nešli tady s... Zady. No právě. Aby neudělali přesně tohle. Zdívo, ale nemají tanka. Ještě si zabil vlastně dva. Takže je nějaký čtvrtý point. Jo. Jo, už se to přemístili klasicky. Hraje na vítězný, jo. Mám hráškovou polívku v hrnečku. Podle mě tři jsou vítězný, takže na to vyhrál bacha. No jako jo, jsou no. Tohle je last point. Proto oni tam šli dřív, že jo, zase tam budou, vole, dřív jak my. Vlastnicky. Už tu jsou, no. A to utnu, ať tě můžu healovat rychlejš. Tohle bych řekl, že byla v pohodě ultina. Kde se to přebírá? Tady, naprosto. Stream v tom? Jo. Jo, dobrý. Myslím, že se to počítají tady nahoře, no. Ty říkám, tam ultina je broken u Orisy. To je silný, jak jsi měl. Akorát teda, když to není fully charge, tak to dává hovno damage, jsem zjistil. Teď. Možný, no. Cože máš za rank? Gold, 3. Jdem s bronzama a goldama. Gold 3 seš? Jo. Let's go. Team kill. Na quick play jsem asi to. Plat 4 teď. Ty vole, nemáme ultiny žádný. Ha, dobrý. Ne. Tady dosáme výdex trošku. Dobrý. Pak. Krásný. Aha, no i lak, to je... Lak, to je to laglo. On si to laglo. Já jsem se najednou nemohl hýbat, ty vole. Je dobrý. Aha, to je náš. Tam tomu Baptistovi. To je ten náš, McCree. Aha. Aha. OK. Jo, to je... Aha. Přímě to jsem se ani nevšiml, že se stalo. Já právě taky ne.